Takže čus lidi, máme tady video tady z Fortniteu. Plus dejte like a odběr. Vás to nic nestojí a mi to velmi pomůže. A mimochodem, zítra vám dám budu točit všechny vaše slibované videa, které jsem vám slíbil za ty lajky. Co máte zítra na co těšit. Já nevím, tam padnu prostě někde. A byl bych fakt teda, kdybyste dali ten like. A pište do komentářů, jestli se vám tahle sezóna líbí a jdem teďka pořádně hrát. Tak třeba vezmeme brokovnici, no, ještě to viníčko. A uvidíme. Doufám, že to dneska vyhrajeme. A ještě bych natočil dneska video z Brawl Stars. OK, feedback. Santa se mu dokážu zafrýtu, zabijem ho. Ale nemá šanci. Tady to moje edity. Nubák. Hihihi. Dáme si viníčko. Tak. Proč je písek? Zabili jsme týpka. Zatím se nám docela daří, chtěl bych tuhle hru vyhrát. Nevím, jestli se nám podaří to vyhrát. Ale doufám, že jo. Jeho týpek lítá nějak vzduchem. Tak, nice skill. Vážně se omlouvám, že nic neslyšíte, ale tak teďka, no, hodně jumperů mám hodně lidí. Jsem se tak té kamery, že to je sápek lidí. O sápek, a to je. Máme tady dalšího. Dost tak z mých editů oslepl. Nice. Nice. Tohle možná je vyhrajeme. Kolik zpívá teďku? 33. Nice. A napište do komentářů, jak se vám líbí tahle sezóna. Zaspíte? Tak málo 17. To už je lepší. No. Ten týpek se držel. Dejte odběr motocross kanálu.
máme spolu takovou spolupráci. Takhle tady do tohohle videa dám jako sponzora. Jde mu bez odběr a like na nějaký jeho video, klidně i na všechny. Tím ho taky podpoříte. Tak se ukaž cápku. No ne. On se ukázal. Ale my taky. Tak, rychlost musím vyhýlat. Tak, no minička, tohle. Zoom tohle. Zabiju cápka. A teďka se v pohodě vyhybuji. Ty bogo. Rychle musím. Tak. A rychle šouvej. Tak tohle klidně. Si musím zdrhnout, kámo. Tak málo hápek. Kámo, tak to bylo těsně. Lidi, to by bylo těsně zóna. Jsem druhá vyplatila lidi. Hodně jsem to vyplatila. Tenhle cápek už se nám ukázal. Tak pojď, cápku, ukaž se znova. Auto je docela dobré. Lidi. Nice. On spadl na fall. Nechtěl bych. On spadl na ten hranul. Prostě na tu špičku. GG. Ty vole, co to bylo za lák? Kámo, co to bylo za lák? Co? Tenhle typ byl docela jako špatný. Jo. Jako šovej pryč. Postavit se okolo sebe, dát si viníčko. No, zdrhnout, to je taky možnost. Ne, zóna ne. Co to je za zvuk? Aha, už vím. Miníčka mi hodně zají. A víte, kolik máme životů? 6, 7. Tak. Tohle možná i vyhrám, už jsou proti nám jen 4 cápci. Nice. Tak. A teďka vyhrát hru.
neplat jsou úplně matro. Ne. To podkopu. Nice. Tak ale můžu se trefit. Tak. Tak, vyhýbám se, už nemáme 6-7 životů, ale to je jedno. Tak. Už jsou proti nám jen 3 cápci. Nice. Toho dá nevadí. To musíme dát. Tak, tam běže. Nice, tak ten je mrtvej. Ty už má prakticky už i pošíle. Do toho plete nějaký další cápek. Teď ten čas drhnout. No, druhá. Nice, uvnat. Ten se potřeba. Ale lepší by byly švojmy. Tam lidi proti nám už jsou jen 2 cápci. Kamo, ne. Kamo, pes. Neskoušej. Zabil nás lidi Travis Scott a Soul Rifle. Měl jedno. No tak tohle je pro dnešní video vše. Zatím čus!